6, 5, 4, 3, 2, 1. Thank you.
přátelé, pokud si říkáte, že teď by bylo škoda odcházet domů, přestože ta oficiální část programu byla ukončena, tak samozřejmě rozhodně nemusíte, protože ta neoficiální část programu teprve začne a je nač se těšit. Takzvaná lidová veselice, která bude probíhat v různých koutech tohoto areálu, tedy z areálu Kopančářských slavností, se bude odehrávat za pár okamžiků. Už v tuto chvíli by měla být připravena dechová hudba Hanačka na malém pódiu, stejně tak cymbálová muzika Strýci tady po vaší levici u infocentra. Pokud vás zajímá Maiden Rock, zavítejte na lesní pódium, případně tady za naším jevištěm, z vašeho pohledu po pravé straně, pelmel na kolena, to vše až do druhé hodiny raní.